Čtení pro prťata. Oblíbená aktivita Městské knihovny ve Štětí, určená těm nejmenším, se přesunula do mateřského centra Žabka. Každé listopadové úterý v 9:30 dopoledne sem za dětmi přijde pracovnice knihovny a pokusí se drobotinu zaujmout pěkným čtením a ještě hezčími obrázky. Je to pro děti od 2 do 4 let a jsou tady různé věkové kategorie. A přinesla jsem z knihovny některé dětské knížky a děti si prohlídnou obrázky, počteme si nějaký příběh, pokud budou chtít, a hlavně se seznámí s tou knihou. Vzala jsem takovou všeho chuť, ale hlavně nějaký dětský, jako pro malé děti leporela, zvířátkový a s dopravníma prostředkama, ty jsou takový nejoblíbenější. Že se čtení pro prťata přesunulo do mateřského centra, sebou přináší řadu výhod. Myslím si, že přesunutí z knihovny do Žabky je určitě pozitivní pro ty děti i pro maminky. Za prvý teda i můžeme tím víc upozornit na naší herničku, která je k dispozici pro veřejnost, pro ty nejmenší. A určitě je to lepší, protože můžou využít rovnou i hračky. Ono to čtení probíhá vlastně v duchu hravém. Máme návštěvnost asi 5-6 maminek na to čtení, je to ideální, protože je tady jako větší prostor a klid pro to. Pro každé prťě, které na čtení dorazí, je připravena drobná odměna. Tak, já vidím. Ano. A co tady, co se tady chtělo?